Do I fucking amuse you? No aha, Mark vehicle, jasný, no. Nějaký trik, co ještě nepředvedli, tam nemají, ty vole. No tak doraž to, Jisu! Ne, Ding. Já mu neprobiju bok prostě, ne. No, konečně. No, teď se tady všichni naserem do jedné uličky a chcípe nám všechno. And this is the part where you fall down and bleed to death. Ohoho, get wrecked, ES2, get wrecked! Tak tohle se taky v prdeli, ten jak panzer nerozmátí v životě. A, co jsem říkal o tom, že na ně přiletí nálet? Tak to bylo úžasný. Fuck! Takže se na to další ISu, který za chvilku přijede. Úplně maximálně. Kámo, získává ocenění Unscratched. Oni se ho nedotkli celý ten boj. Oh, get wrecked!